Miluju tě. No vážně, miluju tě. Hele, teď se sever, jdi si se na nějaký pokoj, jo? No tak se vrať domů, jenom prosím tě, neděli, jako bych za to mohl já. Alice, prosím tě, buď tak laskavá, já mám svých starostí až nad hlavou. A starosti jsou starosti, no. Hele, máš 200 babek? Nemáš, vidíš, no, tak jestli mě nemůžeš pomoct. Ale jo, chci tě vidět, ale ne zrovna teď, víš? Někdy později, jo? Fajn, kde? Tak se tam uvidíme, prima, pa. Ne, nejdu nikam, pa. Ale ježišmarja, nemám tady nikoho, tak poslouchej, jo? Hele, žádnej tu není, žádný děvčata, žádnej, jo? Slyšela jsi, jo? Prima, ty to pověj. Pa, ve čtyři, pa.